Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN124 se věnuje charakteristikám polohy hodnot znaku, neboli jeho středním hodnotám, a to aritmetickému, geometrickému a harmonickému průměru. Příklad první. Učitel přiřazuje jednotlivým výsledkům studentů váhy následujícím způsobem. Váha 1 za opakovací testy, váha žádná celá 8 za laboratorní práce, váha žádná celá 5 za zkoušení a dílčí testy. Student měl za pololetí tyto známky. Ze zkoušení 2, z laboratorních prací 3 a 1, z dílčích testů známky 3, 2, 1 a 5 a z opakovacích testů dostal 2, 2 a 1. Určete výslednou průměrnou známku studenta. Tento příklad je klasickým případem užití váženého aritmetického průměru, kdy jednotlivé známky mají různou důležitost. Dosazením do uvedeného vzorce dostaneme známka 2 ze zkoušení má váhu žádná celá 5, proto píšeme žádná celá 5 krát 2. Laboratorní práce je ohodnocena váhou žádná celá 8 a známky 3 a 1 touto váhou vynásobíme. Dílčí testy hodnotí učitel váhou žádná celá 5, píšeme tedy žádná celá 5 krát 3 plus žádná celá 5 krát 2 plus žádná celá 5 krát 1 plus žádná celá 5 krát 5. Dosazením známek z opakovacích testů s váhou 1 dostaneme 1 krát 2 plus 1 krát 2 plus 1 krát 1. Vydělíme součtem jednotlivých váh, to znamená váha žádná celá 5 za zkoušení plus 2x váha žádná celá 8 za laboratorní práce plus 4x váha žádná celá 5 za dílčí testy plus 3x váha 1 za opakovací testy. V čitateli dostaneme žádná celá 5 krát 2 jsou 1, žádná celá 8 krát 3 jsou 2,4, žádná celá 8 krát 1 je žádná celá 8, žádná celá 5 krát 3 je 1,5, žádná celá 5 krát 2 jsou 1, žádná celá 5 krát 1 je žádná celá 5 plus žádná celá 5 krát 5 je 2,5, 1 krát 2 jsou 2 plus 2 plus 1 krát 1 jsou 1. Sečtením jmenovatele dostaneme 7,1. V čitateli je součet roven 14,7. Máme tedy 14,7/7,1, což je přibližně 2,1. Průměrná známka studenta je tedy 2,1. Příklad druhý. Produkce podniku se měnila v 5 po sobě následujících letech na 105,1%, 101,3%, 110,6%, 104,2% a na 108,9%. Určete průměrný roční růst produkce. K výpočtu průměrného ročního tempa růstu se ve statistice využívá geometrického průměru, který je určen tímto vzorcem. N je počet období, v našem případě 5, máme tedy pátou odmocninu ze součinu 105,1 krát 101,3 krát 110,6 krát 104,2 krát 108,9. Součin je přibližně roven 1,34 krát 10 na desátou
a páta odmocnina z tohoto čísla je přibližně 106. To znamená, průměrný roční růst produkce je přibližně 6%. Příklad třetí. Dělníkům jedné firmy byly změřeny časy potřebné ke zhotovení jednoho výrobku. 9 minut potřebuje jeden dělník, 10 minut stačí 8 dělníkům, 11 minut zhotovuje výrobek 9 dělníků a 12 minut potřebují 2 dělníci. Určete, kolik času potřebuje na zhotovení jednoho výrobku průměrně jeden dělník. K vyřešení tohoto příkladu využijeme vzorce pro harmonický průměr hodnot znaku. Ten se používá pouze v případě, kdy má smysl součet převrácených hodnot sledovaného znaku. N je počet dělníků, kterých je 1 plus 8 plus 9 plus 2, tedy 20. X1 je 9. X2 je 10 a protože zhotovení jednoho výrobku trvá 10 minut 8 dělníkům, dosadíme 8 krát 1 desetina, 9 dělníkům trvá zhotovení výrobku 11 minut, proto 9 krát 1 jedenáctina a 2 dělníci zhotoví výrobek za 12 minut, proto 2 krát 1 dvanáctina. Upravíme jmenovatele. 1 devítina plus 8 desetin zkrátíme na 4 pětiny plus 9 jedenáctin plus 2 dvanáctiny zkrátíme na 1 šestinu. Nejmenším společným násobkem čísel 9, 5, 11 a 6 je 990. Převedeme tedy na společného jmenovatele a dostaneme 990 děleno 9 je 110, krát 1 je 110, 990 děleno 5 je 198, krát 4 je 792, 990 děleno 11 je 90, krát 9 je 810, 990 děleno 6 je 165, krát 1 je 165. 110 plus 792 plus 810 plus 165 je 1877. Odstraněním složeného zlomku dostaneme 19800 lomeno 1877, což je přibližně 10,5 desetin. Na zhotovení jednoho výrobku potřebuje průměrně jeden dělník přibližně 10,5 minuty. Tento příklad lze vyřešit i bez užití harmonického průměru. Můžete se o to pokusit. V předcházejících příkladech jsme počítali aritmeticky, geometricky i harmonický průměr. Hodnoty průměru se liší a platí nerovnost. Kvadratický průměr je větší nebo roven než aritmetický, ten je větší nebo roven než geometrický a ten je větší nebo roven než průměr harmonický. Průměry jsou si rovny pouze v případě, že jednotlivé hodnoty znaku jsou si rovny. To znamená, x1 se rovná x2 a to se rovná xn.